Teď si pátky na ty stopy, jo? Můžeme pomalu. Ne, musím na stopy, na tady se ti koupím, musím zpátky. A nebo si už to máte vyhrát? Ne, musím, dobrý, já to vyhrát. Vyhrát ty stopy. Jo, dobrý, teď to vyhrát. Teď to vyhrát. Jo. Můžete dole ještě pár rýmat? Dobrý, vy si to vyskopili. Jo. Máme to teďka stáhnout si ty. Speciálně to. Já. Teď to můžu kuličky. Jo. Restaurátorům se teď podařilo obraz vyháknout z toho horního háku a začnou ho teď spouštět dolů. Ještě 30 cm. Jsme dole. Na zemi. Tak a první obraz je dole. Dobrý. Je potražen. No a pak pozor, tady je takový světlo. Kde? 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 Kde?